Bylo nebylo, v sedmém nebi žili dva andělé, Metatron a Sandalfon, a toto je jejich příběh. Haleluja, Sandalfone! Haleluja, Metatrone! Už to slyšel? Co jako? Ale, starej zas posílá na zem svýho posla. Už zase? No. A koho? To se potráš, jo. Gabriela. Gabriela? Hele, tatínku a mazánka, jo, šplhouna, pána neomylnýho, jo, pán vždycky se mi všechno podaří. Počkej, a říkal jsi na zemi? No. Taková díra, jo, tyjo, tam už mě fakt nikdo nedostane. A vždycky je to nějaká továrna na průšvy. Pamatuješ, jak jsme tam byli poprvé? To mi ani nepřipomínej, jo, to bylo fakt děsný, jo. Starý mi to dal tenkrát pořádně sežrat, jo. Já ale nevěděl, že za tím blbým stromem stojí, jo. Vůbec mě nedošlo, že by nás mohla slyšet, jo, jako že by nás mohla poslouchat, co pak jsem vševědoucí. Fakt dobrý. Úplně cítím božsky. Jo, a úplně cítím, jak ta nesmrtelnost kolem mých žilá. Tenkrát pořádnej průšvih, jo, na ten tvůj s tím potrubím, ale to fakt nemá. Ale to bude mít furt na talíři, teď o nic moc nešlo. No jasně, to je fakt, jako, no, jo. Do dneška se všichni tváře, jako by se nic nestalo, jenom jsme 40 dní to museli vytírat. Tyjo, tady ty kontroly nebeského potrubí, to mě fakt štve. Jo, tady něco teče. To nějak teče moc? Noé! Noé! A teď to nakonec zapadlo docela dobře. Duha byla krásná. Stará archa chrání noha před vodou. Bůh duha obloudá. Bůře valí se pod temnou oblohou. Bůh duha obloudá. Když černý A co ten tvůj průšvih? Veď kvůli tobě málem izraelský národ ani nezní. Hele, brzdi, jo, za to jsem fakt jako nemohl, jo. Nemůžu za to, že tady není tak dobrý signál, jo. A pořád starýmu říkám, ať už dolů jim pošle pořádného čtvrtýho operátora. Ano, tady Abraham. Abraham. No, ahoj. Haló, tady anděl. Slyšíš mě? Co? No, není to dobrý. Dobrý. Jo, mám pro tebe zprávu od Boha, jo? Tak poslouchej. Hospodin říká, obětuj, takže zabal si na cestu berana. Hospodin říká... Cože mám udělat? Zab
když to říká Hospodin. Izáku! Jo, tohle vyžehlit, to bylo fakt těžký, jo. Ještě, že si toho starý všim a zarazil. A cože ho zarazil? Ještě, že o kus opodál stál berán zaražený ve křoví. Křoví? Teď jak jsi to řekl, křoví, jak to mě připomíná. Pamatuješ, jak jsme jeli kempovat? No jo. Bylo dobrý. No to je fajn, že nám starý dal konečně volno. Konečně si můžeme vyrazit do přírody, udělat si relax. Hele, já postavím stán a ty se postarej oheň, jo? Fajn. No kde jsi byl tak dlouho? No, prosím tě, našel jsem tam tak keř, jo, abych rozdělal oheň, no, a zrovna tam přišel takový chlápek, nějaký můj Žíž. No, tak jsme se trošku zakeceli. No, prosím tě, o co šlo? A měl nějaký problém s faraonama. S faraonama? Jako s mravencema? No. Ale to je ten tak, jako se jich nezbaví, to jako, to na každého minimálně 10 ran, a někdy se prostě hod musíš odstěhovat za moře. No, to jsem mu právě řekl. No, to jsem řekl dobře. Ty mu radíš s mravencema a on místo toho uteče z Egypta. Starý je pak musel 40 let krmit na poušti. Hele, to byl takovej účet za manu, to si nedovedeš představit. Jo, ale zase některé věci se docela povedly. Nazdar, jak to jde? Kristova noho! Co jsi to udělal? Zabiju tě! To jsem byl já. Třeba například, jo. Nebej to, že máš volšový ruce, tak by se David třeba vůbec nikdy nestal králem, no. Jo, a že to byl nějaký král. Jo, království rozšířil, Jeruzalém dobil, k nepřátelům byl milosrdnej a dodneška se o něm zpívají žalmy. Ale jasně, já mám možná volšový ruce, ale ty neumíš zavázat ani úzel. Počkej, jako na co narážíš? No na tu tvoji příhodu se Zachariášem, no to zvážně zpřehnal. Hele, ale počkej jo, jako za to jsem fakt nemohl. To mě tam zrovna starý poslal ve chvíli, kdy jsem šel ze sprchy. Adonai Elohej. Zachariáši, budeš mít syna. Co to není možný, jak jsi starý. Zkrátka Hospodin říká, že budeš mít syna, Zachariáši. Jak jsi za to nemohl? Vždyť chudák Zachariáš z toho 9 měsíců nemohl mluvit. No, ale by tě to zas tolik nevadilo. Hele, jestli starý po nás něco chce, tak ať si tam pošle buď to někoho jinýho. Já už na zemi fakt nepůjdu. A nebo víš co, ještě líp. Ať tam jde sám. Haleluja, kluci! Haleluja, Gabrieli! Co to zas vyvádíte? My tak vzpomínáme, no. No to je skvělý. Celý nebe je na nohou a oni tu stojí, vykecávají se a nic nevědí. Bůh jde na zemi! Cože? Fakt? Jak jde na zemi? No, představte si. Bůh se stal člověkem, narodil se v Betlémě a my to máme jít všichni oznámit lidem. Pohněte, Bůh nás posílá za pastýřema, zaspíváme jim písničku. Písničku? My? Zaspívat? No dobře. Oh.
tímto končí náš vánoční příběh, ale Sandalfon a Metatron působí ve vašich životech dál. Přejeme hezké Vánoce.